Teď jsem ti říkal, že jdu s klukama na výlet. Nic, žádná technika, ale jenom my. Instinct. Příroda. Napiš mi na Viber, jak jste dojeli. Bambus. To je taková legenda. No já přece nejsem žádný patolíta. Marie. Ty krása. Jo, tak tady mají hodně dobrý veterní. Nahoru, kolem Lunda. Karle, kde jsme? Ježišmarja, můžete mě nechat aspoň vysrát? No, to zní úplně lákavě. Co je? Tak co? Mně si chce na malou. Já to díky erekci ještě nějakou chvilku vydržím. Nikdy nevíš, koho potkáš. Žeš aspoň na kole nechat ten telefon. Koho bych tam s fotrem asi tak mohl potkat. Byste se třeba mohli trochu... Přichází závěrečná fáze operace a nebude jednoduchá, zvládneš to? Dělám si prdel. Já když jsem naposledy sportoval babi, tak se nám narodila Amálka.